No, určitě to poučilo nás jako investory především tím, že ta krize vlastně přišla z toho zdravotnického, pandemického prostě oblasti, kterou perfektní bylo, že ji nikdo nečekal. To je přesně ta černá labuť, kterou jsme prostě čekali, že nějaká bude a nikdo ji neuměl pojmenovat. Takže rozhodně se změnil náhled nás i prostě našich investorů na to, po jakých titulech půjdou. Takže už takový ty staří dinosauři opravdu na ně trošku zapomínají. A teď to krásně oskoušela ta krize, jak snadno to můžou překonat některé tituly. A to si myslím, že předtím v těch krizích úplně nebylo. Jako v hypoteční krizi těžko si našel firmu, která prostě skrz to všechno, nebo určitě byly, ale byly prostě jako opravdu jednotky nebo setiny procent. Tady opravdu máme hrubou krizi, kdy HDP klesá řádově někde mezi 2 až 10%, bohu, jak to skončí letos. A přesto jsou jednotlivé firmy a jednotlivé sektory, kterým se daří a které už jsou dneska vlastně od začátku roku v plusu. Takže to je jako na této krizi je to extrémně zajímavé. To, že jasně, ten první 2 dny, když všechno letělo dolů, tak všechno letělo dolů v Praze jako v Americe. Ale následně, když to ten investor vyhodnocuje, tak po velmi krátké době, to znamená dalších třeba týdnech, se do popředí dostává třeba technologický sektor, který je dneska year to date v plusu, jo? Nebo prostě velké firmy zase year to date v plusu. Americký sektory jenom lehce za svýma letošníma nebo za svým začátečním kurzem. Takže ta krize je tady v tom jiná. Ještě co se nám zdá, že je jiná, čemuž jako máme trošku problémy uvěřit, je to, že se okamžitě prolily ty záchranné balíčky do té, jako ne do reálné ekonomiky, ale do těch akcí. V hypoteční krizi to fungovalo tak přeci, že jakoby centrální banka něco řekla, ty investoři než jí uvěřili, tak nejdřív jako to byla stabilizace té likvidity, jo, vrátili se investoři, začali se znovu kotovat dluhopisy a až pak se to postupně prolívalo do těch akcí. Dneska mnoho těch firm vlastně byť vykazují dramaticky jako špatné výsledky a ještě je budou vykazovat pár kvartálů, tak už jejich akcie jdou nahoru. A to je spíš jako alarmující zase jako věc, která nás trošku jako nutí myslet si, že třeba příští krize už taková nebude. Já jsem se chtěl zeptat, není to, a teď použiju okřídlené pýcha předchází pád, tak možná nepředběhli jsme se trošičku, není to něco, co také reflektujete, respektive o čem přemýšlíte, když teď sestavujete strategii a nakupujete či prodáváte? No já jsem teda zastánce spíš jako dvojitého dna, než oživení typu jednoduché V. Ale nutno říct, že pokud ta situace bude takhle nadále pokračovat, tak to dvojité dno může přijít jako o dost později, než ho čekáme. Prostě ta ekonomika nějakým způsobem teď vidíme na objemech, na volatilitě, jak se všechno uklidňuje, jak ty investoři začínají znovu tomu trhu věřit. A byť si v žádném případě nemyslím, že je tam započtený ty ekonomické problémy, tak bohužel jako asi stále podceňujeme ty centrální banky, co jsou schopné s tím udělat, protože jestliže přišli s balíčkem 3 biliony, tak prostě příští to bude 6 bilionů. Jo, ty deficity stoupnou skokově, nějaká země to neustojí, nějaká to ustojí, ale pořád jako nás ty krize překvapují v tom, co jak jako je schopné ty centrální autority, jak je schopné jsou uregulovat vůbec ten jejich vývoj.